Ještě jedna zásadní informace kolem 19. hodiny. Masarykovo náměstí v Brandýse nad Labem se po dvou letech dočkalo nové podoby. Rekonstrukce byla hotova o 10 dní dříve. Lidé už byli natěšeni, že náměstí vrátí do města opět život. V sobotu 20. října odpoledne se uskutečnilo slavnostní otevření. Před 14. hodinou vyšel z plantáže průvod místních spolků, sportovců a organizací v doprovodu hasičské dechové hudby z Lysé nad Labem. V čele se skupinou mladých mažoretek z Kolína. Vlastní otevření náměstí zahájilo kolegium pražských trubačů a poté oficiální proslovy vedení města a přizvaných hostů. Dovolte mi, abych vás přivítal při události, která se tak často neopakuje, možná jednou za 100 let, možná i za více. A věřím, že dnešní den se plní přání mnoha z nás, že Brandýské náměstí dostává podobu takovou, jakou si zaslouží. Zvlášť děkuji podnikatelům a obchodníkům z okolí náměstí, kteří strádali tím uzavřením, ale i jejich spolupráci se stavbou. Velice si toho vážíme. Na pódiu se vystřídali všichni, co se podíleli na celkové revitalizaci Masarykova náměstí. Starosta města Brandýs nad Labem Stará Boleslav Ondřej Přenosil byl zjevně rád, že společně s ostatními dotáhli tak rozsáhlé dílo do konce. Jsme nesmírně spokojeni, jak se dílo podařilo, jak pracovaly všechny firmy, takže všem patří veliký dík. Jsou to dvě části, které se rekonstruovaly. Ta podzemní část, to platilo město celé ze svého, cirka 27 milionů korun, to bylo ukončeno loňského roku. A ta část vrchní, kterou dneska vidíme a otvíráme, ta stála 43 milionů korun, z toho asi 27 milionů byla dotace evropských fondů. Spokojenost z úspěšné práce čišela i z místostarosty města Jiřího Nekvasila. No já, vy jste to slyšeli asi v mojom projevu, já jsem dojatej. Jo. Já si velice vážím toho, že se to povedlo, o 10 dní dřív, než je termín. A jestliže se koplo prvně 26. března a dneska je tu takové dílo, tak musíte vědět, že musel každý den být využit na 100%. A dělali jsme to také proto, že jsme už cítili, že lidé už jsou tady na doraz, že už je, toho mají měli plný zuby a potřebovali se vrátit život. A já tomu na náměstí přeju, aby vrátil život do Brandýsa, doopravdy. Která socha zde má stát a která ne, já opravdu posoudit neumím. Ale co si myslím je to, že tahle socha je hezká a že jí to na náměstí prostě sluší. Po odhalení sochy Jana Nepomuckého, která se na náměstí vrátila téměř po 100 letech, jsme byli svědky požehnání od místního faráře Jana Houkala. Druhá socha, kterou čekalo odhalení, byl golem uvnitř nové rudolfínské kašny. Moderní pojetí sochy golema je dílem sochaře Antonína Kašpara. Tím je ukončena rekonstrukce a přeju mu dalších minimálně 100 let plného života. Děkujeme a stříháme. Tři, dva, jedna, teď. Odpoledne patřilo všem návštěvníkům nového náměstí. Program začal soutěžemi pro děti, pokračoval vystoupením dětských pěveckých sborů základních škol a pak až do večera hrály místní kapely. Thank you.
stíhal. Teď už se hodím jen klid karneval. A Žarko i Mor a Mrkovo už vyjdu jenom já. Překvapením večera byl takzvaný videomapping na téma historie města. Byla to vlastně videoprojekce na budovu radnice. Slavnost zakončila večerní ohňová show.